Tak Dané, porazili jste v původním zápase juniorské ligy Brno, jaký to byl zápas? Tak myslím si, že na to, že to vlastně bylo první mistrovské utkání, že se nehrál vůbec špatný fotbal, a myslím si, že Brno byl velmi kvalitní soupeř. Prvních 20 minut si myslím, že byla hra vyrovnaná, potom jsme si postupně začali vynucovat tlak a vznikla z toho penalta, kterou jsme bohužel neproměnili, ale v tlaku jsme zůstali a vytvořili jsme si jednu, dvě šance, ale bohužel jsme neproměnili, i když musím říct, že první brankovou příležitost mělo Brno, kdy jsme trošičku v defenzivě zaváhli a dostali jsme tyčku. Myslím do druhého poločasu, že jsme vstoupili aktivně a že jsme byli trošičku víc, jsem cítil, že to chceme, že jsme aktivnější a dostali jsme odměnu a pak jsme v poslední minutě jsme dali z breaku. Takže si myslím, že kvalitní utkání a že jsme zaslouženě vyhráli. Ve čtvrtek jedete do Varnsdorfu, v neděli vás čeká Sparta, jak perný bude tento týden? Já si nemyslím, že je to nějak moc perný, teď dneska je pondělí, hraje se ve čtvrtek, neděle, já v tom nevidím nic špatného, stejně bychom trénovali, takže se těšíme a máme před sebou další utkání. Brno v minulém roce vyhrálo titul, ty jsi ho viděl jistě, bylo to stejné Brno nebo jiné Brno? Tak samozřejmě určitě tam nějaké změny byly, myslím si, že to bylo 6 hráčů z minulého ročníku, ale přesně to nevím, i u nás proběhly určitý změny, ale Brno potvrdilo, že má kvalitu, že opravdu dobře pracuje s mládeží a to utkání bylo otevřené, ale znovu říkám, myslím si, že jsme si zasloužili vyhrát. A Slavia byla stejná nebo jiná jako loni? Říkal jsem, myslím si, že byla určitě taky trošku jiná, myslím si, že nevím to přesně, ale že bylo taky 5-6 hráčů z minula a zbytek ne, takže na to bych řekl, že to bylo vyrovnaný. A herně? Já už si to utkání z minulého roku nepamatuju, jak vypadalo herně, ale dneska to utkání bych řekl, že jsme byli malinko lepší a že jsme zaslouženě vyhráli, i když znovu říkám, Brno hrálo velmi dobře. On to porazil jste v prvním zápase Brno, jak by se utkání zhodnotil? Tak z začátku to bylo určitě takové oťukávání, nevěděli jsme oba týmy, co od sebe čekat. Oba vyčkávali, ale myslím, že už od 10. minuty jsme byli lepší. Vytvářeli jsme si šance, měli jsme víc ze hry, škoda tý neproměnění penalty, kdyby jsme jí dali, možná to vypadalo jinak. Takhle jsme furt je dobejvali, oni byli nebezpeční z breaku, ale druhý poločas se nám podařilo dát branku a potom už to udržet, i když v závěru to bylo hodně hektický, ale jsme rádi, že jsme to udrželi. Ty máš za sebou prakticky několik let zdravotních komplikací, teď už jsi naprosto v pořádku? Tak já doufám, že už jsem teď v pořádku, že už jsem si to všechno vybral. Bylo to dlouhý, náročný, ten fotbal mi chyběl, takže doufám, že už teď bude v pohodě všechno. Konec konců jsi trenér tě zvolil kapitánem, takže asi cítíš jeho důvěru. Tak určitě cítím důvěru a taky mu to chci splatit, tu důvěru dobrýma výkonama na hřišti a být hlavně už zdravý. No. Teď ve čtvrtek vás čeká Varnsdorf, potom v neděli Sparta, s čím do zápasu půjdete? Tak my jdeme do každého zápasu s tím, že chceme vyhrát, takže do obou dvou zápasů půjdeme s tím, že chceme vyhrát a uvidíme, co z toho bude, no, z těch dvou zápasů. Derby bude přece jenom asi trošku specifičtější než utkání ve Varnsdorfu. Jak se těšíš na derby se Spartou? Tak na každý derby se každý hráč těší a já myslím, že to bude krásný zápas a doufám, že jako minulý rok zvítězíme.